pomierne teplý a vlhký pozdní podzim by sme síce našli ešte nejakou kvetoucí rostlinu pri zemi, ale protože se blíží Vánoce, symbolicky stoupáme k nebesu. Nechali jsme se vyzdvihnout do koruny prastarého dubu zimního, jeho stáří odhadují tak na 200 let, který trčí tady vysoko nad okolní mladé smrkové lesy. Proto je významnou zastávkou ptactva a to se v jeho koruně velmi zřetelně projevuje. Roste tu velice zajímavý poloparazitický keř, ochmet evropský, Loranthus europaeus. Teď v pozdním podzimu je nápadný svými žlutými nepravými bobulemi, které jsou uspořádány do takových hrozinků. Vidíte, že ty bobulky jsou velice, velice lepivé. Kdysi je používali ptáčníci na vaření lepu, na chytání ptáků. Ptáci tyto bobulky velice rádi zobají, zvláště tedy brávníci a kvíčali. A také severští ptáci brkoslavy, kteří k nám přilétávají na zimu. Bobulky procházejí jejich trávícím ústrojím, semínka ovšem zůstanou a v exkrementech pak se přilepí na větvičku dubovou a to semínko vyklíčí. Tady tomuto jevu se odborně říká endozoochorie a ochmet právě patří k těm rostlinám, které potřebují, aby vůbec vyklíčili projít žaludečním traktem ptáků. Ochmet evropský, na rozdíl od jmelí, které si dnes taky ukážeme, jak vidíte, na zimu opadá. Jeho lístky jsou rovněž zelené, tedy takové uší poněkud než má jmelí, ale rovněž zelené, kožovité, ale na zimu opadají. Na rozdíl od jmelí je ochmet teplomilnější. Dokonce ho botanici považují za takový významný druh oblasti teplomilných rostlin, takzvaného termofitika. A jeho výskyt na Tišnovsku je velmi zajímavý. Docent Jan Šmarda, který mapoval již ve 30. letech rozšíření některých teplomilných rostlin, tak ochmet má zaznačený naposledy jižně od Tišnova, tak někde v oblasti Sokolí. Je zajímavé, že ho tady přímo z okolí Tišnova neukazuje, i když zřejmě tady v tomto starém dubu je těch keřů několik a myslím si, že tu byli. Ale ochmet se dále šíří, já už jsem ho zjistil, nejseverněji až nad Doubravníkem u Hrakového, což považuji za takový nejzazší výskyt tady v rámci Tišnovska směrem do Nitra Českomoravské vrchoviny a je docela možné, že obdobně jako se šíří jiné druhy, že i ten ochmet se šíří v důsledku globálního oteplování do vyšších poloh a dále na sever. Existuje taková tradice o starých Keltech, že sbírali jmelí jako takovou svou zázračně léčivou až magickou rostlinu a že ho sbírali na dubech. Je to asi mylné mínění, protože jmelí na dubech neroste a roste tam právě pouze ochmet, čili zřejmě staří Keltové, kteří nakonec se rádi taky vázali na ty teplomilnější končiny, nezbírali jmelí, ale právě tady tento ochmet, který pro ně byl magickou rostlinou.
Skutečným symbolem Vánoc ovšem není ochmet evropský, ale jmelí bílé, Viskum album. A zatím, za ním nyní stoupáme směrem do koruny krásné jedle bělokoré. Jmelí bílé má u nás tři poddruhy, které se rozlišují spíše než podle tvaru listí, podle toho, jakou vyžadují hostitelskou rostlinu. Na Tišnovsku nám roste pouze jmelí bílé, jedlové. Už ten název naznačuje, že roste pouze na jedlích. Tak vidíte, že na rozdíl od ochmetu zůstává i melí i přes zimu olistěné a má bobule nikoliv žluté, ale takové našedle bílé. I tyto bobule velice rádi vyhledávají drozdovití ptáci, především brávníci a kvíčali v zimě, takže koruny jedlí, kde je melí, bývají na rozdíl od ostatních stromů i v třeskuté zimě velmi, velmi oživený, dokonce i ten ptačí zpěv se z nich občas ozve. Jmelí se stalo předvánočním obchodním artiklem, prodává se v obrovském množství od začátku prosince zpravidla, protože si sotva dovedeme představit tu vánoční domácnost bez zavěšené kytičky jmelí. Tento zvyk prý k nám vnikl ovšem až před 100 lety, začátkem 20. století z Velké Británie. No to jmelí, které se dostává do předvánočního prodeje, se sbírá jednak tedy na jedlích, ale to hlavní množství jmelí, které roste u nás na Moravě, najdeme spíš na topolech. Na jižní Moravě tam jsou ty topoly doslova jmelím obsypány. To ovšem už není jmelí bílé jedlové, ale jmelí bílé pravé. Což je zřejmě nejhojnější druh našeho jmelí. A naopak nejvzácnějším poddruhem tedy je jmelí bílé borovicové, které roste na starých borovicích, ale obvykle na těch borovicích v teplých oblastech, například na slunných skalkách nad zářezy západomoravských řek Oslavy, Jihlavy, Rokytné, tak tam najdeme to jmelí bílé borové, které na Tišnovsku neroste. Za to tu máme dost ještě toho jmelí bílého, jedlového, který je rovněž jako ochmet poloparazitickým keřem, to znamená, že si bere prostřednictvím takzvaných haustory, to jsou takové savé kořeny z té hostitelské rostliny, vodu, že s rozpuštěnými mineráliemi, ale jinak, protože má zeleň listovou, tak normálně asimiluje. Zatímco ochmet dokáže ten hostitelský strom doslova vysát, a hostitelský strom, tedy to je vždycky dub, tak to i melí zdaleka není tak škodlivé a dokáže dokonce údajně ten strom obohacovat o některé látky. Takže jmelí i ochmet jsou rostlinami nesmírně zajímavými, krásnými. Ani já si nedovedu Vánoce představit bez větvičky jmelí. Bohužel plošina nás až k tomuto krásnému keři vyrůstajícímu ze chvojí jedle bělokoré nepřiblíží, tak aspoň symbolicky držím snídku jmelí a říkám pur felicité.
kmet evropský a jmelí bílé byli posledními rostlinami, které jsme si letos v cyklu o květinách Tišnovska, bezprostřední okolí Tišnova, ukázali. A protože náš seriál vzbudil zájem, hodláme v něm příští rok pokračovat. Vždyť v okolí Tišnova najdeme přes 1000 druhů cévnatých rostlin, stovky druhů mechorostů, lišejníků a játrovek, takže bude stále z čeho vybírat.